Nikdy bych nevěřil, že bych za celý svůj život mohl být tak nervózní a překvapený. Takže tady je to, co se stalo. Zkrátka, Freddy šel a spadl a zlomil si nohu tak špatně, že nakonec se ani nedala opravit. Jak si spadl, tak si tu nohu úplně skřivil a tím pádem není použitelná. Budeme ti muset sehnat novou. No a tak to vypadalo, že kvůli Freddyho zranění a čekání na novou nohu budeme muset dočasně uzavřít pizzerii. Když tu náhle, Freddy mi položil velmi zásadní otázku. Chtěl bys si dělat moji práci za tím, co budu pryč? No, a to je to, co se stalo. Rozhodně to tedy je nečekaná příležitost. A jste si s tím opravdu jistí? Ano, Goldie. Jsi skvělej týpek a každou noc mě dokážeš rozesmát. Myslím si, že tě děcka budou milovat. Jo, a navíc vypadáš téměř úplně přesně jako on. No já nevím. Myslíte si, že děti nebudou vyděčeny z mých černých očí? Goldie, většina pličáků, co mají děti, mají černý oči. Nemyslím si, že to bude problém. Já fakt nevím. Nevím, jestli to dokážu. Samozřejmě, že ano. To dáš. Věříme ti. No tak, Goldie, udělej to pro děti. Dobře. Jsem trochu nervózní, ale udělám to. Jo, tak se mi líbíš. Jo, správně. Dík, Goldie. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. Golden Freddy měl úžasné vystoupení, děti ho milovali. Jako kdyby to byl Freddy. Když se ti stane něco nečekaného a dá ti to příležitost, využij ji. Protože se ta příležitost nemusí opakovat.